Už řvou. Pozor na ruky. Jdeme sami. Ale jak je tu ticho, Renčo, slyšíš to? Je to šílené ticho. Můžete se taky podívat, jak jste mě? Ne, my si díváme na pejska. Tak já vás tady pěkně vítám, dobrý den. Vítám vás na Držbašském skalním jezírku a na palubě lodi Titanic 2. Jezírko založil baron Karel Nádherný. Bylo to roku 1857. Předtím jezírko údajně sloužilo ke splavování a k přibližování vytěženého dřeva. Jezírko je na nadmořskou výšku má 538 metrů nad mořem, jeho délka je 320 metrů, široké je 25 metrů a hloubka vody je vepředu, jak jste stáli a čekali na lodičce, tak pod vámi bylo až 300 místů, ale centimetrů. Chcete plout náma? Chcete? Pár dvě? Ne? To je port Singapur tady, vpravo. Tady budete vystupovat, pokud se nám Titanic nepotopí. Tam jsou vodníci napravo. Příjemných Renčo. 500 schodů. Po pravé straně. Peťo, to dáš. 500 schodů, no. No pozor, v případě katastrofy Titanicu vás musím upozornit, že plavci skáčou doprava, neplavci skáčou doleva. To proto, abyste si pak ve vodě nepřekáželi. Jezero má také svého strážce, to je vodník Česilko. Wasserman Šuvarek, Česilko. On má velké červené oči, má od marihuany. Nech toho. Tiš. A tady dále vpravo to je jeho žena Božena Česilková. Alkoholička. Červený nos má od rumu. Modré nebeské oči od denaturátu. A to maličké vedle to je synek Topiček. Jedno oko po mamince, druhé po tatínkovi. Patologická rodina. Pařez. No dále vpravo, ten pařez, to je duch našich skal. A na levé straně už nás vítají Havajské ostrovy. Tanečnice nám tady už bohužel také netancují, ty tancují na autostrádě za euro. Na ostrovku Myška. No to je bobr. Bobr vysokohorský. Bobr. A krokodýla Dandyho za mlada tady máme. Teď jsme připojili k ostrovům trpaslíků, na levé straně to je ostrov trpaslíků a na něm vidíte dům seniorek Hula Hula Bonga Bonga. A teď pozor, pozor. Plouváme do Gibraltarské úžiny. Achtung, Achtung, meine deutsche Gäste, kritische Stelle. Plyněme do Gibraltaru. Gibraltarská úžina. Plouváme do místa strašné tragédie. Katastrofa. Za chvíli uvidíte Titanic číslo 1. To je krásné. Titanic nummer 1 kaputo. A tady vidíte pozůstatky z tragédie. Zatopený komín. A to je moje chýně. Das ist meine Schwiegermutter. Aligátor. Vepředu na té skále vidíte značku zákaz vjezdu. Když se podíváte přímo kolmo nad ní nahoru, tak na samém vrcholu skály je hlava hrocha. Aha. Wow.
No a dále vpravo asi 2 kiláky odsud byste narazili na pramen řeky Metuje, který nám tady zásobuje jezero vodou. Tuhle už je řeka Metuje, po které se splavujeme. Prosím vás, teďka se... tady je konec naší plavby. Já vám moc krát děkuji za vaši vizitu a můžete si vyskakovat. Poněvadž jste si nekoupili zpáteční jízdenky. A ženy mají přednost. Tak mám košu? Děti tady Jako nejsou, první. co? Dobrá, budeme teda, děláme nejrychlejší obrat lodí, jenom se prosím obraťte na svých hlavičkách, poplujeme zpátky. No, ještě vám ukážu tadyhle vpravo, ta žlutá skála, to je Piraně. Piraně, Felsen. Aha. Je, no. A tady vzadu té klády se hloubat nemusíte, tady máme hloubky tak zhruba po kolena. No, ale musíte stát hlavou dolů. Teď se pokusíme obeplout Havajské ostrovy z druhé strany. Před námi kanál La Manche. Šít sem zpátky? Pod námi je Eurotunnel. S migrantama. Jo, zlatá ryba. A tu máme zlatou rybu na půl zdechlu. A tady to dále, to je Michael Jackson in memoriam. Před první plastickou operací. A tam jsou Spidermani. Pozor, pozor, Spiderman. Beruško. No a tohle nevím, co je, to tady ještě včera nebylo. To je pod papírák. Pod papírák. To je dobrý. Co ještě neslyšel, to se vždycky ptám, co by to mohlo být. A víte to? To nechtějte vědět. To fakt nevíte, jo? Dává to smysl, že jo? Ne, my tomu říkáme Eugen's Bažins. No a tadyhle v levé straně to je velice zajímavé místo, kde pokud byste do vody tady hodili 1000, tak byste viděli plavat převozníka. Čak. Jezírko je také velice unikátní v Evropě, a to tím, že tady v zimě nikdy nezamrzne voda. Nevím, jestli jste o tom Tak je to slyšeli. možná. A nezamrzne Ona tu není, že? vodu, že vždycky v listopadu celé vypustíme. No, ano. Přesně to jsem si myslela. No a tady vpravo je ďábelská chobotnice stromová, nebo poslední český komunista na území skal. A tady zrovna velec krteček bez kalhotek. A tam je runcajs bez červených trenek, ten má Milda na hradě. A teď pozor, pozor, nejnebezpečnější místo na jezírku. Maják Havajských ostrovů, který nám bohužel signalizuje, že nás právě chňapl Golf Storm. Pozor, pozor, jsem kapitán, ich bin kapitán likvidátor. Achtung, Achtung. Pojďte, rozhopeme loď trošku. Jdeme. Děláme eskimácký obrat, jdem do gory. Určitě. To zvládnem. Rozhýbe mají kačeny. To je rodina Kačických na dovolený. Říkáme Polákům hodně. No a tady na levé straně nahoře krásná hlava opice, Affenkopf. Vidíte opici? A vedle opice to je slon s chovotem, nebo zadek slona, jak se cpe do jeskyně. Elefant von Hinton. A teď už pozor, plouváme do přístavu do Singapuru.
Vplouváme do eurozóny, vyhledejte pasy, bude celní kontrola. Jestli máte u sebe narkotika, opiáta, alkohola, všechno oddať kapitánovi. Odevzdat, ano. Nic nepotřebujeme, všeho máme dost. Máme tady takový pěkný český zvyk, že první z lodi vystupuje pán kapitán. Takže se mějte krásně, užijte si zbytek dne a nashledanou. Tak jo. No ještě jeden takový pěkný český zvyk tady je. Dámy vystupují vpravo, pánové vlevo. Výborně, výborně.